V minulém videu jsme už trochu tady naznačili, co ten graf je, že se skládá z množiny vrcholů, to jsou tady ty čtyři kolečka, čili to jsou nějaké entity, které reprezentují cosi z reálného světa, a pak z množiny hran, což jsou vztahy mezi nimi. Ty se značí E, což podle anglického slova edges, což znamená česky hrany, podle mě V znamená anglicky, je z anglického slova vertices, což jsou zase vrcholy. No a když tady vezmeme uspořádanou dvojici těch vrcholů a hran, tak to dohromady dává tady nějaký graf. Graf G v tomto případě. No a teďka rozznáváme různé druhy grafů. Třeba v našem případě se jednalo o takzvaný multigraf. A multigraf proto, že mezi dvěma vrcholy vedlo více hran. Často nás zajímají jenom takové grafy, kde mezi dvěma hranami vždycky vedou jenom mezi dvěma hranami může vést maximálně jedna hrana. Pak tady není multigraf, ale vypadá to nějak takto. Když odstraníme ty dvě hrany. Pak můžeme mít graf, který je orientovaný. To znamená, že se nedá dostat po každé té hraně třeba oběma dvěma směry, ale je ten směr definovaný. Tím můžete si to představit tak, že třeba z jednoho ostrova vede do toho druhého taková skluzovka. Čili můžete jít směrem doprava, ale už ne směrem doleva. Jo, pak ty hrany kreslíme se šipkami, že třeba z tohoto vrcholu do tohoto můžeme takto. Takže kreslíme šipky a můžeme potom mít vždycky jenom vesmír té šipky, takže pokud bychom mohli oběma směry, tak kreslíme pak šipku směrem tam i směrem zpátky. Takže to by pak byl orientovaný graf. Orientovaný graf. Nás však budou především zajímat jednoduché grafy neorientované a pojďme se tady podívat na nějaký konkrétní příklad takového grafu a podívejme se také, jak bychom zapsali množinu jeho vrcholů a množinu jeho hran. Takže můžeme si představit třeba, že nějaká dopravní společnost létá mezi Prahou, Brnem a Ostravou, takže to budou tři naše vrcholy. No a hranami pak budou tedy ty města, mezi kterými její letadla létají. Takže řekněme, že se létá pouze mezi Prahou a Brnem a Brnem a Ostravou. Tak. Jak by tedy vypadala množina vrcholů? Množina vrcholů. Tak to by byly právě ty tři naše města, že? Takže máme Prahu, pak máme Brno, B a pak máme Ostravu. Takže máme tři vrcholy celkem. No a teďka jak by vypadala množina hran? Množina hran. Hrany máme dohromady dvě. Takže první hrana, tady ta oranžová, je tedy spojnice mezi Prahou a Brnem. A druhá hrana, ta žlutá, spojuje Brno a Ostravu. A protože máme graf neorientovaný, tak je aj jedno, jestli zapíšeme, že jdeme z Prahy do Brna nebo z Brna do Prahy. Hrana PB a hrana BP je v neorientovaném grafu to stejné. Občas potřebujeme pracovat s grafy takzvanými ohodnocenými, což znamená, že každé hraně přidadíme nějakou hodnotu. Tam může třeba vyjadřovat její délku. Tady by to mohlo být přibližně třeba 200, jako 200 km mezi Prahou a Brnem, a třeba 160, jako 160 km mezi Brnem a Ostravou, nebo by ta hodnota mohla vyjadřovat třeba čas, který nám trvá, může to vyjadřovat třeba bezpečnost té trasy, propustnost, to může být třeba u potrubí, by to mohla být třeba propustnost té trasy, nebo u silnic třeba kolik pruhů tam je a tak podobně. Tenhle graf, který tady máme nakreslený, je také cestou. Cesta. Cesta znamená, že máme posloupnost vrcholů, kde vždycky vede hrana do následující vrcholu, takže máme třeba takovýto graf by byl cestou. Vždycky jdeme je hrana do následujícího vrcholu, kromě toho posledního, kam už žádná hrana nevede. Teďka jsem kreslil orientovaný graf, takže u neorientovaného by to vypadalo tedy takto nějak. Praha, Brno, Ostrava je tedy také
také cestou. A vidíte, že všechny ty vrcholy, kromě prvního a posledního, mají stupeň 2 a ten první a poslední mají stupeň 1. Takže to by byla cesta. Podobně je na tom kružnice, ale s tím, že ten první a poslední bod splývají. Čili když se dostaneme do posledního, tak jdeme znova do prvního. U neorientovaného grafu by to bylo takto. Čili v té naší sestavě Praha, Brno, Ostrava bychom museli přidat tuto hranu. A teď máme tedy kružnici. Praha, Brno, Ostrava, někdy také nazýváno cyklus. Cyklus. No a to, co nám teďka vzniklo, je také takzvaný úplný graf. Úplný graf znamená, že máme hrany mezi úplně všemi vrcholy. Něco jiného by bylo, pokud bychom přidali sem ještě další vrchol, třeba tady bychom jsme z trochu nahoru. Tady přidáme třeba K jako Kaliningrad a M jako Moskva. Tak teďka najednou už se nemůžeme, teďka už neexistuje hrana, spousta hran tady neexistuje, třeba mezi P a K neexistuje žádná hrana. Tento graf dokonce ani není souvislý, mohli bychom mít třeba tady budeme mít třeba linku mezi Moskvou a Kaliningradem. A tento graf je nesouvislý, což znamená, že z některých míst se nelze dostat do jiných míst toho grafu, třeba z Kaliningradu se teďka nedostaneme do Ostravy. Takže kdybychom přidali linku třeba mezi Moskvou a Ostravou, tak tento graf sice není úplný, protože neexistuje pořád třeba přímá, neexistuje hrana mezi Kaliningradem a Prahou, nebo Kaliningradem a Brnem, mezi Moskvou a Prahou, mezi Moskvou a Brnem. Takže graf není úplný, nicméně už je souvislý, teďka už je souvislý graf. Z každého vrcholu, který si vyberete, se můžeme dostat do všech ostatních vrcholů. No? Takže když jsem třeba Kaliningradu a potřebuji se dostat do Prahy, tak prostě jdu do Moskvy, pak do Ostravy a pak do Prahy. Takže jedná se teďka o souvislý graf. A poslední typ grafu, který ještě zmíním, je strom. Strom je takový graf, který neobsahuje kružnice. Čili tohle to třeba strom není, protože tady máme kružnici Praha, Brno, Ostrava. Když bychom zrušili tady třeba linku mezi Brnem a Ostravou, tady toto bychom zrušili, tak pak už to strom je. Že strom by mohl vypadat třeba nějak takto. Máme uzel, vrchol tedy, a z něho vedou další vrcholy, z nich vedou další vrcholy, ale nikde nevznikne žádný cyklus. Takže pořád tohleto je takový klasický příklad stromu. Takhle vypadá strom v informatice. No ale jakmile bychom udělali něco takového, tož bychom spojili třeba tyhle ty dva vrcholy, tak už to strom není, protože tady máme cyklus, čili kružnici. Pro strom musí ještě navíc platit, že je souvislý, takže i kdyby tady ta poslední hrana nebyla, ale ten graf by vypadal třeba ještě, že by tady byl nějaký úzel, tak už by to strom nebyl. Nějaký vrchol. Nebo třeba takhle. Jo, že tady máme vlastně několik stromů vedle sebe, ale ten graf není souvislý, tak se tomu neříká strom, ale říká se tomu les. Máme vlastně několik stromů. A obecně všem grafům, které neobsahují žádný cyklus, říkáme acyklické grafy.